Brně jmenovalo se to Filmforum. A to byl zajímavý filmový festival filmů, který jsem nikdy nepustili. A bylo to tam na tom náměstí, jak je Bellevue, tak naproti v tom kině, já už jsem zapomněl, jak se jmenuje. A já tam viděl West Side Story, poprvé v životě. A naposled teda na dlouhá léta. Já jsem říkal, sakra, to by si chtěl zahrát. A potom jsem šel do Reduty a tam hrál můj pan profesor Rudolf Krátký, což byl vynikající pedagog, hrál Higginse. A Vlasta Fialová hrála Elizu Doolitlovou. A já jsem právě si říkal, tohle jsou role, které bych chtěl hrát. No, tak pak uběhlo několik hodně let. Já jsem to Higginse hrál 390krát a ve své historii jsem hrál taky, hrál jsem Riffa. Takže jako to, co mě nejvíc upoutalo, to je zvláštní, že mě to v tom životě potkalo. Ladislav Županič, český herec a bývalý ředitel Karlínského divadla. Já nevím, já jsem si spočetl, že jsem měl 50 premiér a víc vlastně, 60, jo, 60. A vždycky něco to jako přineslo. Samozřejmě, že třeba jsem měl rád už jenom z ješitných důvodů Klec bláznů, protože jsem za to dostal cenu Thálie. Měl jsem rád Chicago, tam se hrál toho Billyho Flynna, toho advokáta, to znal jsem nominovaný za Tálii. Ale všechny ty role, které jsem dělal, jsem měl rád, protože všechno člověk, co dělá, tak si k tomu musí najít nějaký vztah. Nejhorší je to prostě, že něco zkoušíte a člověk jde naštvaný už od první zkoušky, což se dělo teda jako zvlášť v 70. letech, kdy jsme dělali ty, jak bych to řekl, ty srágory takový, že jo. Ale pak stejně člověk musel něco, protože na to jeviště jdu já nakonec. Já jdu prodávat svoji kůži. Takže to, jako, měl jsem rád postavit Zuzkovce Vericha, hrali jsme Neba na zemi, jsem rád toho, ne Kostelníka, toho druhýho, že jo, Horacího Dardu. To jsem vždycky měl rád, takové věci. No. Poctivý a strašně sebekritický, ale nad věcí a neblbnout. Stačí to? Jo.